Ten otec byl velmi důležitou postavou, takovým jakýmsi vzorem naší rodině a umřel docela mlád, někdy v 70 letech, čili mnoho se nedožil, byl lékař a byl jakýmsi naším vzorem a mě teda po tom, co odešel, velmi chybí a často mě navštěvuje, jak se říká, ve snech, jako duch, jako už taková odmocněná postava, která je svým způsobem tak trochu nápomocná v tom snu, ale v podstatě mě říká, to už musíš sám, tam už já s tebou nepůjdu a tak, ale je jako jakýsi takový dobrý duch. A já jsem se snažil právě na základě těch snů, které se mně zdály, nějakým způsobem tohleto namalovat. Že z té tmavé propasti, té entropie, toho bezčasí, toho odchodu, kdy nevíme, jak to je, se zjevuje ten otec v jakési už siluetě, která na sebe nebere už nějakou konkrétní lidskou podobu. Je to něco jako duch. A v tom obraze jsou samozřejmě také vizualizovány dvě postavy mě a mého bratra. A za těmi postavami vzadu zase jakoby byla taková černá proluka, která vlastně jakoby naznačovala, že i tady z těchto dvou mladíků se jednou stanou ti otcové, nebo už teda jsme otcové, ale možná se staneme i těmi duchy. A ta důležitost toho otce je také podtržena jakousi tou centrálností toho obrazu, že to malováno do čtvercového formátu a zároveň do čtverce a kruhu a rovnostranného trojúhelníka, čili to jsou všecko takové ty symboly posvátné geometrie, které ukazují na jakýsi klid, jakési centrum.